Jo. To se ti líbí, že za tebe je nožičko, honem. Za tebe je nožičko, kaš. No jo. No. Tak, ještě za tebe nožičkou. No. Ještě zadrbe nožičkou. No jo, to je že prima. To je že parádička, panečku. No jo, to se ti líbí, že? No jo, no jo.